Máte rádi kopřivu? Nejlepší je mladá, trhaná brzy na jaře. Zkuste si s námi udělat kopřivové pesto. Budeme potřebovat misku kopřiv, rozmarín, hrst dýňových semínek, dvě hrsti vlašských ořechů, 50 až 80 ml olivového oleje, tři stroužky česneku a dvě hrsti parmezánu. Nejdříve si rozmixujeme dýňová semínka s ořechy, česnekem a olejem. Poté přidáme kopřivu, rozmarín, špetku soli a dle potřeby ještě zakápneme trochou olivového oleje. Následně vše společně mixujeme. Na závěr přidáme parmezán a už jen promícháme. Kopřivové pesto je skvělé například s těstovinami. Dobrou chuť!